František Wiesner. Narodil se v Praze, studoval na střední umělecko-průmyslové škole sklářské v Železném Brodě a poté na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze pod vedením profesora Štipla a Plátka. Nejdříve byl designérem podniku Sklo Unionu v Teplicích, potom hlavním výtvarníkem sklárny Ústředí uměleckých řemesel ve Škadlovicích. Od roku 1977 se přednostně věnoval volné tvorbě ve svém ateliéru ve Žďáru nad Sázavou. Časově a fyzicky náročným postupem zhotovoval přísně geometrické mísy a vázy plné vnitřního napětí, jež jsou unikátními minimalistickými sochařskými díly s filozofickým přesahem hledání dokonalosti a harmonie. Jan Exnar. Narodil se a žije v Havlíčkově Brodě. Absolvoval střední umělecko-průmyslovou školu sklářskou v Železném Brodě a vysokou školu umělecko-průmyslovou v Praze pod vedením profesora Libenského. Malířská a kreslířská poloha tvorby Jana Exnara je těsně spjata s plastikami staveného skla a vitraj, které vznikaly jako autonomní obrazy nebo jako realizace v architektuře. Společnými rysy jeho děl jsou mnohdy krajní tvarová jednoduchost a smysl pro klidnou harmonii, ale současně i skryté napětí. Jaroslav Matouš. Sklářský výtvarník a malíř se narodil v Hlinsku v Čechách. Studoval střední umělecko-průmyslovou školu sklářskou v Železném Brodě a vysokou školu umělecko-průmyslovou v Praze pod vedením profesora Kaplického a profesora Libenského. Výsadní místo v jeho výtvarných zájmech zaujímala příroda, inspiraci nalézal v krajinných scenériích, přírodních procesech i jednotlivostech. Ve svých dílech dával vyznít křehkosti skleněného materiálu, který často doplňuje a proplétá perličkami a jemnými drátky. Žil a tvořil v Praze a na Vysočině. Petr Hora. Narodil se v Brně, vyučil se sklářem v Chlumu u Třeboně a absolvoval střední uměleckou průmyslovou školu sklářskou v Železném Brodě. V letech 1971 až 1991 profesně působil ve sklárně ve Škadlovicích, kde se setkal se sklářským výtvarníkem Wiesnerem. Horovy skleněné objekty jsou ovlivněny antickým uměním, pyramidami, současnou architekturou, lidskou figurou i obrazy z přírody. Pocit jednoduché dokonalosti základních geometrických tvarů, který na pozorovatele přenášejí, je výsledkem mnoha hodin broušení a leštění. Výraznou roli hraje využívání barev a světla. Žije a pracuje ve Žďáru nad Sázavou. Zdeněk Kunst. Narodil se v Havlíčkově Brodě. Absolvoval střední umělecko-průmyslovou školu sklářskou v Kamenickém Šenově, obor broušení skla, profesor Werner. Na počátku 80. let navrhoval broušené sklo pro sklo Bohemia Světla nad Sázavou. V letech 1995 až 2008 působil jako šéf-designer sklárny César Crystal Bohemie Josefodole. Od roku 2008 se věnuje svobodnému povolání. V současné době se zabývá broušenou plastikou z olovnatého křišťálu a jeho oblíbenou technikou je i tavená plastika z barevného skla. Inspirací je mu okolní svět a příroda. Žije a pracuje ve Světle nad Sázavou.